Krásné dopoledne, vážení přátelé. Nacházíme se momentálně v knihovně Františka Bartoše ve Zlíně, kde probíhá jeden z doprovodných programů festivalu ve Zlíně. A mám tady vedle sebe Lucí Šavlíkovou, která nám řekne, jaký program se tady teď koná. Dobrý den, tak tady v krajské knihovně Františka Bartoše probíhá literární zóna. Už třetí rok vlastně to organizuje Zlatá stuha, což je jediné vlastně české ocenění za nejlepší dětské knihy, které vycházejí v České republice. Každý rok oceňujeme několik autorů a vlastně je sem přivážíme do Zlína. Čili letos tady od pondělí do čtvrtka každý den probíhá jedna až dvě besedy, výtvarné dílny. Můžete vidět, teďka zrovna děti tvoří deníky s Terezou Vostradovskou, která získala Zlatou stuhu za knihu Ravouka. A dvakrát do týdne tady vlastně máme pořady i pro dospělé, takže bych velmi ráda pozvala ve čtvrtek od 17 hodin na Renatu Fučíkovou, což je vlastně jedna z předních českých výtvarnic a autorek dětských knih. A v předsálí tady za námi ještě celý týden vlastně probíhá výstava časopisu Raketa, což je časopis pro děti, ta výstava je přístupná vlastně každý den od 8 hodin asi do 19 veřejnosti. A ty besedy, které probíhají, tak jsou určené samozřejmě dětem, nejvíce asi těm mladším dětem, to znamená od 1. do 5. třídy. Každý den tady máme několik škol, ale samozřejmě je to přístupné veřejnosti všem rodičům s dětmi, které si chtějí něco vyrobit a dozvědět se o dobrých knížkách. A zeptám se, jaké workshopy tady pro ty děti probíhají, co si děti můžou vyzkoušet, když tady přijdou? Tak dneska tady s Terezou Vostradovskou si dělají takový výzkumnický deník, protože ta její kniha Hravouka je vlastně o přírodě, takže Tereza tady ve Zlíně natrhala dneska ráno kytky a děti si je lepí do, vytvářejí si herbáře. Měli jsme tady pana Končinského s Danielem Špačkem, kteří napsali knihu Překlep až kralou, která také získala Zlatou stuhu a letos vlastně i Magnézii literu, takže tam byl takový výtvarný workshop a zároveň povídání o tom, jak, co se děje, když věci stárnou. Včera jsme tady měli dvě krásné besedy, jedna byla s Martinou Špinkovou, což je autorka takových knih, které se zabývají docela těžkými tématy, jako je smrt, strach, stáří, tak ona se s dětmi právě povídala včera o tom stáří a vlastně vysvětlovala, jak je potřeba pomáhat starým lidem. Takže já se zeptám, co konkrétně vás na Zlínském festivalu baví? Mě tady baví, řekla bych, všechno. Za prvé to město je krásné, je tady spousta architektonických skvostů a ta atmosféra tady je pro mě neopakovatelná. Jsou tu milí lidé, všechno tady probíhá v takovém klidu a já osobně se vždycky každý rok ráda podívám na ty studentské filmy a na vlastně animace, protože třeba i z profesního hlediska je to pro mě nesmírně zajímavé. Já vám moc krát děkuji za rozhovor, užijte si festival a my se potom s vámi, vážení diváci, vám se přihlásíme s dalším živým vysíláním.